Čaute, já jsem Reluk a jsem tu společně s Andělom. A zdar. A vítáme vás při... Andělo. Nové série. Závodné stredy. To bylo trapné. Jsme u hry. Need for Speed, Hot Pursuit, Pursuit. Pursuite, vyslovujte si to jak chcete. Hrajeme multiplayer, stíhače proti sobě. Dali jsme si sérii exotických vozů. Uvidíte, co to před na chvilku je. Já jsem teda rovná zvěř, jak to vidíte. A já jsem Reluk. On je seržant, nebo jak policajt prostě. Ti, který vždycky prohrajou. Jasně. Tak začínáme hru. Bo ty máš dušičku. to mám na výběr z dvou. Už mám vybráno. Já nevím, jak zabudám s ten McLaren. Teraz mám Facebook. A ty máš, ty budeš mít něco těžké, to je nezničím, určitě. 100%. Jo, jasně, když mám vybráno z dvou, můžeš si vybrat dvě auta. Je, já teda zmýšlím, že já nebudu mít asi nastavení. Takže si musím ještě doladit. To je v pohodě, to se tam divákům nebude vadit. Ne, to jsou 4 kliky, by to už je v pohodě. On V a SD musím obotujet. Nevím, to vymýšlel, jakože to, že Ačkom jde akcelerácia, zabáče šipkami a Tak dále. Nevím, kdo to vymýšlel. Já ti řeknu kdo. Ty. EA. Nějaký inženýr z EA. Tak v čem musíš počkat, lebo určitě to nepojde. No, nejde to. V čem musíš počkat. Přibržuju, tak nás to kilá. Já jdem rovno, teraz jsem narazil. Tak dobrý, já taky brzdím. No, havarovaný, já se ještě. Já nevím, jak se brzdí. OK. Takže, ovládání. Aspoň si pozrme, jak vyzerá ovládání. Či to je naučné video. Jo, nehraj se tohle. A zdar, Reluk. OK. Kde jsi? Jdem. Au. Uh-oh. EMP activated, acquiring target lock. Let's fail. To nebude fair. Ale je to fair, je to fair, je to fair. Já jsem blbec. Nemůžeš zamišit EMP. Ježiš, počkaj, čo já robím? Tam jdeš. Musíš to být právě, že ty jsi stíhač. Toto není ten hot pursuit. Horucí brambor, to není. To by bylo hot potato. Hele, auta! Takže bychom na dělnici byli. A díky za připomenutě. Wow, auto! Šup! Je, hele, ty mě. A do toho nechci. Relu, víš, co bylo vždycky moje přání? Ty jsi... Co, já jdu rovně pořád. Jau. Tak toto bylo svíňacké preto od teba. Toto by som od teba nečekal od teba. Som veľmi s tebou sklamal. Sim. Uvidíme se na druhé straně. Když už tomu podporujou do tunelu. Tak jo. Nebudu taková svině. Iba ti hodím pásy pod kolesa, že? Ale já jsem chtěl tam tu stranu, ale jec. Ty jsi... To je úžasně záživné pre divakov hodit jakým s tím tunelom 10x. Ne, tentokrát je 2x. Kdybyste to nevěděli, to se vám neřekne, ale... Tenhle tunel jsme minule jeli asi 10x, protože jsem se neudělal, jestli jsem to pořád dokola. Tak já jsem ti to těž robil, jen tam při tom vodopádě, ne? Ale už se jí brtuň. Jau! To čo, boli ty spajky? Jau! Ja, ty si jdeš rovno, furt! Oh shit! Jau! Kam byl ten vrtulník hodil, mě zajímá. Ještě bych tě zdrnul? Okay, suspect is moving out of range. Re-engage.
Vypadá to, že první kolo vyhraju já. Já povedal. Já. Suspect is into the tunnel. Hi. Jak je to možný? Tam je zkratka. Hop. Co vidím ve videu? Auto. Tak dobrý, já si to vyhraju zase já. To povedal. Já. Ty vole, já ani nežijem pomaly. My jsme čeká zvora se mezi ruk. Tyjo, tady dáte nás! Dobre, nemoloval jsem se. Já jsem vyhrál. Ano. Jdeme ještě raz. Co uvidí? Uvidíme. Že uvidíme. Jo, něco se mi nové otvorilo. Nové vozidlo. Co v kapotě ještě? Yes, nový auto. Pagani. Zonda? Zonda? No, ale to nevyzerá nič moc. Já mám BMWčko. Ale může být taky to, ale mám 4 lion. Jdeme ještě raz. Kare, nevystřídáme se teď? Ne, musíte porazit. Se uvidí. Ne. Neporazil nikdy. Já jsem si dal vostu, já idiot. Určitě, že určitě. Určitě. Nějaké... Je, mi to zase prihazuje. Já si vezmu to stejné auto. Já myslím, že zobrat to nové auto. A on nemá nič moc rychlost. To má fakt, že... Hej, tak si vezmeme oba dva Bentley. Bentley teda, takže heavy, hej, heavy závod. Heavy závod. Já si vezmu babičku. To uvidí něco je babička za chvilku. Babička. Takou farbu, ne? Jak vtedy. Jak vtedy. Ponasledujeme... Podle farby asi, že to bude žena. Podle farby vozidla. Jo, ale máme jinou dálnici. To je jedno. A je to furt dálnice, ale to bude pěkně. A vlastně tam to bude všetko naprd. A jich žeby, no. Tě. Prejdete a... Pásu. A potom aj... to hovorím. Pronásledujeme... Cabriolet Bentley, podle barvy auta, typujeme, že to je babička v rozmezí let 60 až 70. Tak tam zastraším tě. Hukačkami, oj sama. Tak jo. Já se tě bojím. Já se odmočíš. Ty jsi... Já jí to dělal, já pořád rovně. Ty jsi. Až to bolí. Jo, já jsem... Bentley to přežije. To není fér. Já jsem v protisměru, dvakrát jsem se mu naboural. To je dobré pro mě. Tě bol padlo koleso, to mě tuším, jak jsem byl zničený, že si děti odpadlo koleso. Já už to podporu, jo, tak na mě posíláš Chopra. Hello Kitty Chopra. A tak je to, Hello Kitty, a tak je to úplně na prd. Nebo na takéto dělnici. Pozor auto. Jej. Pozor EMP. Ty zmetku zase. Já ani nikdy nevšiml chytně. Jsi idiot. Já se o mě vím. Ježíš, no jasné. To není fér. Tak ale lebo si odbočil, no. Já ty jsi mi zastavil. Dobrý, já se tě chytnu. Tak, dobrý. Ty si ma chytíš, hej? Já se ti chytnu. No, já se ti chytnu. Já ji nevím, rovněž ti tady kdo je kdo. Ale je to taky pěkné, efektnější. Hle, ty Angelic kot nám už že umíráš. Ne. Že jsi v tuneli, že vraj? Odkedy? No jo, inteligence EA. A, EA. No a vlastně II. Mix obi dvoch. CIA. CIA, no. Uhý! Si prešiel, hej. Som prešiel.
Babičko, zastavte to vozidlo. Co jste dala? Co jste pila? Kdo seš? Jesse. Podezřelý nebyl zadržen poté, co byl policajt dezorientován podezřelý. Fuj. Jsi opět dezorientoval. To čo robí ta helikoptera, ona ještě mě tam, to by podobila ty pásy. Suspekt is in the tunnel. No tak jo, nejsem v tunelu. Já vím, že nejsem, to jsem teraz vymyslel. Ještě flag, hej, flaky jdeme robit. Jo, zkouším, jak dlouho udělám flag. Jaký dlhý, hej. Jízda s Mikem. Pol kilometra a furt to neprestává. Mohl jsem dát jízdu kilometr, jízdu ne, kilometr. I'm sorry, but not today. Jo, ano, tak to bylo zaslužené. Hacker, jsi mimo, cesty. To kde jsou ty jednotky? Ani se vidím. Ani já, úplně zabugované. Dobré, počkej, jsem zvědavý. Teď se vystřídáme. Dobré. Mohl by být deň. Diváci vy nič nevidíte určitě. Tak já nastavím silnice. Tak. Nastav. Teda se vymění. O, že by tohle? Ne, dáme něco směňáckého proroduka. No, ty jsi měl pěknou rovnou diálnicu. Daj tu dlhou trasu. Stíhač, veš tam, ta půjšť. To daj. Dálnice East Cover? Nevím prostě to. Alebo toto no. To je tma. To přepíram. Tam je to. Tak daj tu. Tu. Možná všade tma, či veš. Tady ještě jedna dálnice. Dobre. Tak okej, okay, já se přepínám. Ten ladovič a já si skysnu. Strážník se zmíní. Třetí třídy. Je, my se zase samo prehazují auta, ne? Stop. Ale mám to jo, a tady mám to hezký Lamborghini. Já mám nové Bentley, babičko. O, já mám nový McLaren. O, toto Ford je nič. A toto... Dělej, vyber si, máš 24. Toto beš. Jo, fuj, toto jo, beš. Dej si, já jsem, dej si modrý jako já, babičko, já se naháníme. Beš, chcou slintat nad tímto. Strašně krásné auto. Vozidlo teda, ne auto. Tak můžete zjistit nebo auto? Aj, no, spokojný. Když je to úplně totál stejný, to jen. 7400 prémí, že to bude nějaká kratší trasa. Kukaj na tu krásu. Fuj, no jo, poličí jsou. Kukajte na to super auto. To spálno do proti spáru. Ej, flek. Ej, flek. Ej, žeby. Ty jsi zletek, já se vůbec nestíhám vyhnout. Je to jedno. Oh, shit, havarie. To ty jsi, ty jsi dobrý zmetek. Ty krásně jsi to objel. Jo, prehrada. Škoda, že po něj jde jet. Yeah. Oh, no tak to si máš šťastně. Jo, to bylo svědětské. Ne. Kurňa. No a ještě si ma tam válaj ty. No, milujem ty žeby. Dobré, dobré. Prosím, a umí ho. Vyšíkajte. No, já vím. Vy jsem se mohl nějaký dobré hádzat do záchodu. To by bylo deadly. To vrtulník. To jde hrát, že ten vrtulník. Roadblock, hej? Skoro, že nevidím.
zkrátka, to je skoro kilometr vás zkrátka. Skoro ke... Oh shit, ty vole, tak to bylo. Já jsem to prorazil. Překonání za teraz. Fuck. Ale já mám málo života. Ty vole, to byl krásný flek. Oh, kdybych jsem to ještě vytočil, tak takže. Já jsem haroval. Vidím. Pokud se rozdí. Voda by tě to nespal, voda by to spal moc zle. A ty bys se dezorientoval. Dáme trochu offroad. Ty vole, on se tam hodil záteraz do blbý. Je fakt, to se nebude vypočítat. Ty vole, toto je dobré kluka, ta cesta. S takým nízkým podvozkem se moc shit. To je docela zajímavá jízda. Zas mám náhle zvuky, potom to se zrazu stíší. Ty vole, jenom je stíhačka. Husté, konečně jsem viděl, akorát to pěkně vyšlo na video. No, stíhačka bohnická. To je divný svět. Ti vlastně vám musím utěct, že? Sem pásiky po cestu hodíme. Hop, zdemolované. Krc. Kdybych je naboural, tak mě nesestřelíš. Jo, mám novou odměnu. Jo. A co kom dosud? Nový vůz udělen. Jo, tohle necháme. Porsche. Carrera, další Porsche Carrera. Exotické vozy. Nechci. Tam jsou samý Porscheta. Porscheta. No, to jisté. Skoro no. Všetko vyzerá tak jisto, jdem ještě raz. Jdem tě ještě raz. To. Zabít, jasno. Co jsi mu tohle? Je to pomalejší, ale je to hezčí. Fuj. Jak ti ho nešel nastartovat, Reluk? Já jsem potom naštartoval, pořád jsem mohl hol. Ale auto se mi nehorázně líbí. Než se mi líbí Lamborghini, Bugatti a tohle auto. Je hory, tak to bude zajímavé. Velmi zajímavé. Ale ten si vzal auto na hory. Já ty jsi o tom viděl, jaké je tu mapa. Ty jsi svině. To je něco těžké. Ne, něco těžkého a dobře ovládatelného. A rychlého. Čiže ten, ne, to ty ještě nemáš. Nevím, překvapka. Co máš zač? To čo je zač? Ford Shelby. Já. Teda Ford GT. To vypadá, keby tě naháněla policia. Z roku leta páně. Officer has engaged the suspect vehicle in hot pursuit. Confirm pursuit engaged. Flag, motherfucker, auto, shit. To by vyšlo. Requesting a roadblock. Oh shit, je to nebe vybrat. Tak, ty čo, Angel? Škoda. Aspoň to, že se z nás dal zmar, ty? Učíme mi zvuky, a teraz už neučím. To je nějaký bug. Čau, čo si hovoril? To tě nepočul. Jsi se vytáhl hřebíky. No dá se tam hřebíky, čopr. No toto keď pěkně umiesím ti za teda, teda ty pásy fuj. Jasné, skrz káble, to je rebel. Já se krás mohl ujist. Je to v pohodě, možem zobrať něčeho cez oné, cez chodidla. A on padá, čiže ty ne. Vedle. Pásy! Nechápu, jak ty pásy můžu jít. Já jsem centimetr od toho pásu policajné. To jsem, už jsem mal naději, že tě to trafilo, na se to trafilo. Jak tu víry ten oný prach. Taky se mi darí. Čuk, na drevo, na stolí, keď je to z dreva.
ketoný zdravotrysky v školský nábytok. Ťup. Oh shit. Alright. Wow, rebel, tento to hodil úžasně, ty. No tak toto bylo fakt perfektně hodil na škole, že jsem to ale... To ani bylo aj čest to trafiť. Ale no to... Je, Angelo, čau. Jasně. Nepokouš se o nič. Jich hábe rušička. Zas mám nahlas zvuky. Skvět božem rušičku, to je dobrý bůh. Kurňa, vy to zase počujete. Dobra, už počujete normálně. Nechceš ma zastrašit? No tak to bylo. O, to bylo pěkně smějácký. No tak já jsem úplně sebou hodil, aby se to je lanovka. A je má to, aby tě to trafilo. Dobré, perfektně. Roh je nechráněný. Když mě nejde, tak mě to netrefí. Kolko máš života? No, malinko. Jo, protože ty máš ty svoje cinácky dvojitý. No, já už mám aj na police, to v tarke jsem rád. Ten mrtě, keď to hodíš dobře do zátačky, tak to je vraždiací stroj. Zablokuješ tím celou cestu a obě děvky. Prdeli. Kde jsi? Pojď ma ještě naháňat. Kristo. Dramatická hudba. Je větší cesta. Perfekt. Kam teraz? No asi rovno. Já mám tuším teraz nějakou viac účelovou rušičku, čiže ne. Už nemáš. Zas mi učí zvuky. Je zaskatku, off-road, presně jsem se rozhodl. Ne, kámen, bacha, dobrý. Fuh. Ty kakos, je to tak. No tu by nevím, s takým nízkým podvozkem, čo by tuto auto to bylo. Se vykotil na prvom menšom kamionu. Je, tu je to pekný, ten vodopád pekný. Počkej, ale to ještě jiný. Pojďme tu. Čo na mě trubíš ty? Oh shit, prvá celé výbra... Já mám poškolený predný ony. Blokuješ mi pneu, ty to se mi nepáči. Já vím, čo chceš povedať. A už nemáš ani EMP. Zdemoluj se, prosím tě. Jsi metku, těsně předtím. Je, tady to si pamatuju, tady jsem ti minule si střel úplně náhle hecky. A on to povedal, že pojďme tým směrem. Jsi metku. No ty jsi to chci zprávat třikrát asi. To nebyl ve videu. Bylo. No jo, ale ty jsi tady dělal minule. Tak ale ty to robíš častější. Už jsme viděli, tady máš to komentovat. Jedno. A ty ma chceš chasing. Já musím jít preč. Musím ti strpnit. Já měl celou dobu vypnutý z houkačky. Aha. Teď to ti asi auta neuhýbali. Ani nevím, či ho uhýbal. Neuhýbaj. To zpětne zrcátko. Je smrt. Ale počkej, ty hukačky za mnou. Pozor. Tak doufám, že se někdy zdemoluješ, joj. Víš, jak to asi byl totálně poškoděný. Já vím.
My se střelili oba, ale prostě ta hra je tak dělaná, že já tě sestřelím, kdybych měl minimum života. Keď já do těba narážím, tak já ti nerobím nic, ty keď do mě narážíš, tak mi robíš viacej. Tak je to dělaný, poli se tě vždycky vyhrál. Pokud mi zdrneš. A nebo to ani nezraníš. Mohl bys mít nový vůz. Ty. Mám. Morho. Co? Máš něco nové? Nemáš? Dobre. 4 závody pro tento díl, podle mě je to až dost. A toto už neuvidíte. Toto už neuvidíte. Haha, uvidíme se na šojom dieli závodný střed. Alebo... Alebo v inakšom videu. 16 no, sekund, ale vy to neuvidíte. Som zlý. 13, 12, 10. Majte sa. Čaute. Čau.